Nazdárek, banánek, vítává vás Jirka Game.cz a tohle poděkování za překročenou hranici 200 odběratelů. Moc vám za to děkuji, že jsme to překonali. A jak každé víme, dokým přichází film Avengers 2 a proto jsem vybral tady tu hru. Takže bez žádných otálení, tohle je poděkování za 200 odběratelů. Dobře, nová hra. Story mod určitě. Stáčena. Dobře, co teď? Co mám udělat? Cože? Jo, na srdci. A jo, tady jsou X-meny, Avengers a Fantastická čtyřka. Dobrý. Takže co budem? Kdo budem? Nahoru nesmíme. Ani dolů nesmíme. Dolů taky nemusíme. Nebo můžem? Koho jsem si vybral? Ne, já jsem si vybral tohoto. To nechci. Nechci. Jsou znova. To je zlo, s tím neumím. O, to má pěstí, jak důla. Oj, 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 oj. Ježíš, já dostávám čelo. A, co uděláš? A. To je dobrá hra. Je to trošičku starší, ale trošičku jim nakopem prdel. Tak pojď, zelenochu. Čum na ty kladiva. To hajzlo. A to posral zas. Čum na ty kladiva. A co dělá tady toto? A tímhle skáču? Sakra, co to bylo? Ježíš, co děláš ty? Já jsem si chtěl vzít někoho jiného. Já jsem chtěl Kapitána Ameriku. Ježišmarja, tady je nějaké prce! Zap to! To je červ! Zap to, červa! A ten jde asi s náma, jak vidím. Pomoz nám! Do piči, oni to má střelo! Oni to má zbraně! Udělej něco! Počkej, co? A? A Z! Z! Co to je Z? A jo, Z! Jako Z, skočit! No, tak já teda dostávám. Bije! Bítíš, mejdy! Bije! Pěkně, ten cvrček je dobré. Já mu fandím normálně. On je lepší než já, co to je? Marvel Comics, přečteme si něco. Au! Ty svině, co to je? Blok? Xem se blokuje. A jak si asi mám blokovat, když mě dávají? No! Si myslíš? Au. Tak pojď, střel si do velkýho trusťocha. Tak prejovna. Ukaž se, co v tobě je. Jak on se jmenoval? Do prdele. To je pan Fantastický. Aha, já jsem pan Fantastický. Hele, co to je? To je Zeman nebo Klaus? To bude pan Klaus určitě. A máte senzační boty. Jak takový kozačky. Já mám takový, taky mám dobrý, já mám spíš kozačky. Jak nějaká štětka. Na D1, sakra. Aj. Oj. Wow. Co jsem to udělal? Co to bylo? Co to bylo? On ten hovna neumí skákat. No, dostáváme docela dost. Hurry up, dobře, hurry up, už jdu, hurry up.
O, dával ty prachy, ty štětko. Ježíš, co to je za magora? Ježíš, to je taky nějaké. Transvestita. Ježíš, marate, co to je za hovadna. Já dostávám latinu. Ale mám další životy. Ha. Ježíš, marate, pan. Jako Virwind. To je pan Virwind. Pane Smetan. Sakra, dostávám, kamo, pomoc mi. Pomoc mi, já to hraju poprvé, já na to nejsem zvyklý. Ježíš Maria, to... To dostane též, mení. Dostane čekalica. Smetana jak za mladá. A pojď. Jdeme do něj. Nenecháváme ho vůbec. Nesmíme ho nechat. Lehni. Lehni. Ježíš, tohle nesnáším, když dělá. Jak mě může dávat, sakra? A, už dostává, ale už nestíhá, už nestíhá. Už nás si prostě nestíhá, počkej, jak se dá to? Ahaha, jsi vajdu. A, tak to jsem nestih. Jako já dostávám, to je špatný, moc špatný. To je tady šéf do píči. Ne, nech mě. Nech mě, jsem ti řekl. Co se stalo? A už je po něm, hajzlovi. Kde je tady šéf, do prdele. Viděl jsi to? Viděl jsi tady, kde je tady šéf? Můžu hrát za někoho jinýho, já už nechci. Do prdele, já si myslel, že jsou se mnou. A to jsou nějaký čupky. A? Švédská trojka, jo? Hm? Počkej, on chodí z toho neviditelno. Jestli nás uvidí, jak s nima tady bojujeme. Bude třeba si něco pomyslí, až to dostanem. Ninja, jo, ty jsi ninja, jo. Jsi pěkná kunda, víš to. Co jsi, ninja, jo. Jsi docela na hovno teda. Kombíčko, dáme kombí, aha, tak nedáme nic, jedna. A životy, to jsou životy, jo. Víš, má kolik těch čupek ještě půjde. Máte dost už. Pane bože, to tu budem zas. O, co to bylo? To neumím. Sakra, čubajsny. A dost, ne? A proto. Můžem si, jo, můžem někoho jinýho, super. Jo, to je ta holka, to nechci. Sílu potřebuju, ta má sílu. Síla. Jumpy dělá velký. No, to bych jsme si mohli vzít. Ale já mám si... Já mám takovou chuť si vzít Hulka. Hulk se s nikým nesere do píči. Ale je zas pomalý jak čupka. Do prdele, Hulku, jdeš si do palce. Haha, Hulk jak za mladá. Čo necháš to? Zkusí na mě. Co, nasral si ho, kakávo. Nikdo nesere Hulka než já. O, děkuji. Já vám dám. Nasral si Hulka. Ježíš, to je ta čubajzna. Ta bude nasraná na mě. Promiň, že jsem ti nedal cash. Ježíš, máš štětka na ulici, utíkej! A, pěkně jsem jí dal na prdelku. To mají rádi, když seš na je tvrdej. Pojď ti čubajzna. Hehe, já jsem to po něm hodil. Tak kurva, kdo je ten šéf do píči? O, utak! Ježíš, Mara, co děláš, Hulku, tady zakopneš. To je fakt píče. Tak dost, hoši, už mě začínáte srát. Fale,
Vyjde. Tak do prdele už. Do prdele. Já tu mám proti sobě čubajznu. To má po mně střílit ta čubka. Pojď sem. Čubajzno, pojď sem. Já ti dám po mně střílet. Po sobě nenechám střílet o nějaký čubky. A dostává. Pěkně dostává. Au. Jste na mě moc hovada. Ale, to je ten blbec. A vrátí se mi jako alk do píči. Se mnou si nikdo zahrávat nebude, do prdele. Hele, kde je ta čubajzna, já chci zabít. Teď do prdele s takovou sračkou do mě. Kde je ta čubka? A, asi žvajzu, madam, hydra. Kde je madam hydra? Můžete mi říct, kde je ta čubajzna? A tamhle, nahoře. Pat sem ti čubajzno. Já nevím, nemůžu došáhnout. A už je na zemi. To byla lehká teda. A i ona zase tady měla těch hodně těch sráčů. Oh. Co to je? Co nějací sněhový muži? Mám tady nový chlápky. Avengery už nemůžu. A to je jedno. Tohle jsou X-meni podle mě. Tohle jsou X-meni, určitě. Jo, Wolverine. Wolverine musí mít sílu jak medvěd do prdele. Wolverine je nejlepší, toho bych bral. Ale to už stačilo pro dnešek. Napadlo mě, že tohle by mělo. Že bychom to mohli udělat jako takovou Let's Play sérii. Ale zároveň tohle je poděkování, takže chci vám poděkovat se, že jsme to přesáhli, to jsem už říkal na začátku. Takže děkuji za každý odběr, co dáte, děkuji za každý like, co dáte a děkuji za každý hezký koment, co dáte. A já vám pak dám další videa. Děkuji za shlédnutí tohoto poděkování za 2,00 odběratelů. Takže čusík, busík, autobusík, čus.